Tak, já vás vítám u hry Sword and Sandals 2. Ano, máme i další díl z naší série Sword and Sandals. A já jsem Jacob. A vlastně můžeme začít, že? Tak, tady ta dvojka je trošku jiná. A sice, že to mají takový jakože líp připravený. Takže, pardon. Takže se tam hodíme jméno. Tak, naházím asi úplně stejnou postavu jako předtím. Já už jsem na ní prostě zvyklý a mám ji rád. Podle mě nejlepší. Každý má trochu jiný styl. Takže si to každý dejte, jak potřebujete. Tak. Tak já sám teda musím přiznat, že tady ten díl jsem opravdu ještě nikdy nevyhrál. Bohužel. Na konci je takovej hnusný, hošklivý týpek, který nejde porazit. No, teď prostě jsem vězen, že jo. A prostě přijde nějaký ten týpek a vysvobodí mě. S tím, že... No, tak vysvobodí mě. Pustí mě s tím, že musím jít do gladiátorských legií. Což úplně je naprd, že jo. A teď prostě jakože vstupní souboj. A sice jakože, no je to prostě takový týpek, který vlastně, no když se na to podívejte, to je prostě smutný příběh. Jak můžete vidět, tak ten boj se velmi podobá jedničce, ale přece jenom je to v něčem trochu lepší. Když vidíte v ruce, tak tam máme jakože nějaký šutříky, nebo co to je, nějaká žabička, tomu říkám. Ale prostě tady jde jen vážně o tu ránu. Tak. Jako vidíte, tohle to byl vážně smutný příběh. To ani nebyl pořádný boj, spíš jenom takový jakože, když ho porazíš, můžeš vstoupit do legií. Pokud ne, nemáš tady šanci přežít. Tak podobně. Tak a konečně se dostali do města. Tady můžete vidět naše dva známé obchody. Akorát snad s rozdílem, že rovnou můžeme kupovat další věci, ale jsou dost taky dražší. Že tady je skoro tady je skoro i výhoda, jo, a tady mám přibyl ještě luk, to samozřejmě ještě nebudem stavět, protože my jsme postavili bojovníka, takže budeme potřebovat spíš jakože takový podružnosti jako meče nebo meče nebo palice nebo sekiry, ještě uvidíme. Tak, magic shop, to je strašně skvělá věc, a sice, že vám buď na zbraň můžu dát nějaký efekt, který nám je teď úplně napité, anebo nám může naučit nějaký kouzlo. Jo. Ale na to teď taky jsme to zvědaví vůbec. Ha, holka, jak se naštvala, ne? A charge, tady je prostě týpek, který prodává ty lektvary, který nás prostě trochu vyhýlil a tak podobně. A ten má úplně skvělý ksicht, podívejte na něj. No, teď si úplně nejsem jistý, jestli to zvládám takhle. Turnament nejedem, dokud můžem, tak jedem duely, z toho důvodu, že se na tom neexpíme a pak v tomto ornamentu tam už jsou vlastně, řekněme, ty šampioni a takhle podobně. A jich víc za sebou. Tak, potřeba bych, abys přišel blíž, chlapče. Aha. Jo, tak tady přesně vidíte nevýhodu toho, když nemáte v ruce nic. Ale on nás nezabil. Tady ten duel, to bylo čistě jenom na takový čuknutí, jakože první rána. Si myslíte, jestli to půjde nebo nepůjde. No, tak jenom, že si budu muset koupit brnění. A tady to je blbě rozjetý. Vlastně, no, když se jako jsem tak ve chvíli, když jsem poprvé prohrál, tak to bylo v pytli. Tak, musíme si teda postavit nějaký armor, protože teď už se to staví podle něčeho trochu jiného. 24 armor, to by mohlo stačit pro začátek. Ale ztratili jsme důležitý ty duely, které jsme mohli využít na expení, ale
Nevyužili jsme je, bohužel. Já jsem totiž strašný ňouma. Braň se. On se neumí bránit, on mě teď zabije. Ach jo, jo. Ne, jako takhle vám to řeknu. Oni mají výhodu jenom tý střely z toho důvodu, že to je duel. A je to jenom o té první ráně. Kdo dá první ránu do masa, jak se teď mohli třeba vidět u mě. Ale... No vidíte, jsem se přepsal, sakryš. Jo, a dostali jsme tady svakou úplně skvělou věc. Já už si nepamatuju přesně, k čemu funguje, ale... Jo, k efektivitě úderu, super. No a zase vyzkoušíme všechno. Tak jo, vím, že mě to strašně bavilo, to je to dělat. Tak pojď, já to na tebe čekám. Tak já ho teď musím domáčit, než on mi dá dost... Aha, No jo, jo, stává se. Co vám mám říct, no. Ne, tady ne. Asi postavím další brnko, až bude z čeho stavět. Jo, tady se postavíme v pohodě. No, ty štíty jsou drahý, protože jsou důležitý. No, postavíme si ho, nebojte. To už nějak dlouho duelujem, to bude možná kvůli tomu, že to tak nějak lamem, než to tak řeknu. Tak, teď to musím totálně nahitovat, než on mě sekne do masa. Když to tak řeknu. Ano, přesně o jeden hit. Nejte sem, nebo o jeden život. To jsem teda rád, že jsem to dal. Takže teď jsem značně znevýhodněný. Jo, tak tohle musím dát. Tohle prostě musím. Ty mrcho, jestli mě trefíš. Ale ty se neumíš bránit. Dobrý. Už jsem moc blízko. Víte se, on když zjistí, že jsem moc blízko, jak si prostě vymění zbraně. Jsem měl celkem štěstí, abych řekl pravdu. Tyjo. A bych měl možná postavit nějakou zbraň. No čekat, že bych se postavil ten štítek. Postavím si štítek, to se bude hodit víc. Tak, postavím se ještě tady z toho, ať mám nějaký zásobný armor. Ajaj. Tak, to jsem udělal kravinu. Já jsem si měl vzít zbraň. Teď už hrajem přesně to, co potřebuju, a sice hrajem až do jasně na smrt. Jako teď můžete nádherně vidět ten rozdíl mezi mnou a jím. Řekněme v životech. Když já můžu opravdu říct, že mám skoro 4x víc životů než on. Ale už bych byl celkem rád, abys přišel, chlapče. No tak ještě si skoč dozadu. To vím taky. Já mu dám ránu. A teď ukážu, jak jsem strašně dobrý. Ne, jako s těmhle prvníma si můžu celkem hrát, tak se na to podívejte. tak už, umři. Sorry kámo, sorry, omlouvám se. Já se omlouvám vám divákům, že je to takový drastičtější. Ano, vidíte, že jsem postoupil vejš. Až porazím Johna Bushera, tak se dostávám do dalšího turnamentu a tak dále. Tak, zařvem si, počkám, pojď blíž, my tě máme rádi. Tyjo, ten si nějak věří na to, že jsem tak blízko. Tak, přesně toho jsme měli udělat předtím. A to mě štveš, kámo. Tebe nevadí, že jsem tak blízko? Tak, critical hit. To je tady předělaný, asi si, že když dáme kritik,
tak mu to ubere životy a ne brnění. To jako kdybych ho prostě praštil přes brnko, než to jak řeknu. Jo, to už jsem. Jo, tak jste mohli vidět, že tady jsou přidaný klopové a takový, že už nebojujeme jenom čistě proti lidem a tak podobně. John the Butcher, yeah. No, hochu, umřeš. Aspoň doufám. A vidíte, už máš lehnutou sekirku. Mají jedovou. Hodnačně praští, tak ono to všechno uvidíte. Se nebojte. No tak on se nahází s Tamimu. Tak pojď, on byl v kostele, no. Tam nejsou jenom heal pointy, ale jsou tam potom i ty. Jsou tam potom i stamina, mana, pointy, prostě je tam všechno, klasický potionář a podobně. Potionář. Potionář, sakra, jak se říká. Prostě knězík, no, který prodává. A už by to mělo začít efektovat. No, to má tak slabý efekt, že to nic nedělá. To by bylo skoro smutný. Takhle, už se přestaň bránit. Přijmi ránu jako chlap. A to jsem ani nemusel udělat, on by přišel sám. Tak, se tady vyspinkáme, teď co nejú. Brdne. Půjdeme pomalu k němu. Co se vyspíme, on na mě neskočí. Teď na mě skočí a já mu dám ránu. A teď umře. Tak, teď si vemte takovým pižlíkem, se mu useknu ruku. No jako, když se jako vezmu, tak oproti tomu, co jsem dělal předtím, to nic není, no, pravda. Jako jsem to utrhl ruku, že jo, jsem prostě strašně, strašný týpek. A budeme pokračovat. Tak, teď bychom potřebovali, ano, teď máme strašných peněz. Tudíž si koupíme úplně ten největší namakaný armor. Tady si nekoupíme nic. A tady si koupíme tady to a budeme strašný epici. Sakra, už to stojí tolik. Tak, teď si koupíme tady to a to je drahý. Ach jo, no ono to je podle toho, jak to dává hrány, no. Tak jo, teď to necháme bejt a budeme pokračovat v boji. Ježíš, on mi vlastně nedá zbraň, já si budu muset nějakou koupit. Tak, asi to necháme. Ty meče jsou na agilitu. Co se dá dělat, tak hold budeme muset... půjdeme na to. Půjdeme do těch, do... Sakra, do drtivých zbraní. Ano, půjdeme do... Ježiš, už se hrajeme duely. Tak tady jste vážem na získání nějakých těch pár peněz. Já bych ho uřval, to jo. A já ho zkusím uřvat, to mu bude sranda. No jako máš 3 rány, chlapče, nebo 5? No už bych si... A jak řekněme, že ten lučišník to je prostě jako spíš srandovní postava. Jako jo, střelím se do tebe na pohodu. Chyt ty ráno, chlapče, tak podobně. No, tady se bude pořádná bitka. Pojď. Neboj se, sakra, jsi taky ošklivej na mě. On to ze mě chce schodit, že jo, ošklivý to brnění, no, teď se zase nese. Co to děláš? On snad čeká, až si vypadit vám energii. To by to bylo hodně dlouho, když on mi ten řev bere po jedný energii. Což je trochu jakože směšný, no. Tak. Čau. Tak ne. Se vyspíme. Pojď blíž, já ti čaržnu. Odpadlo ti všechno, chlapče, sorry. Mohl jste vědět, že čím víc ho má, tím víc mu odpadá věci a tak podobně. A myslím, že ty věci se mu vrátí, zkrátka, jednoduše. No. Další ňouma. Co se děláš? Co jsi měl udělat krok dopředu? No sorry, já už mám prostě moc velký armor, to je co... To bys musel mít tak aspoň 10 toho, člověče. 10 rána, abys mě to probořil.
Zase jsi strašně otravný, víš to. Ty jo, on má 10 ran. No, jak moc mu to nepomohlo, co? Taková žabička ho vymlátila. Je, to je úplně skvělá věc. To znamená, že už teď můžem postavit, co, na co ono to všechno je. Je to nějaký ty kouzla. Ale no tak, holka. Už na nějaký. To je napité, ale to nemám čím stavit. Buď se budu muset nahodit nějakou tu. Ježíš, vidíte to. Vidíte to, jak je to drahý. Ale to se postavím potom. Tak jo. Jdeme k němu. A zabijem ho. Jo. To už dám takový perdy. A tomu nevěřím. Ty jo, a jak můžete vidět, tak tady ten díl je vlastně o dost delší. Když si vezmete, tak my jsme měli skoro za 10 minut hotovo. A to ještě s jedním fajlíkem, ten minulej. No a teď si vemte, že už to mám skoro hotový. To je úplně skvělý, že... Když toto melu. Chtěl jsem říct, že to trvalo díl. A tady je to, že to netrvá tak dlouho. Ježíš, ne, obráceně. Předtím to netrvalo tak dlouho. Teď to trvá o dost díl, takže si tu hru můžeme užít trochu díl. No, tak, tady bude klasická rutina, prostě ho musíme donutit schodit brnění. Tak, ale ten se... No. Hod ho musíme vymlátit. Nejhorší je, že... To je, co si myslíte, jestli bude tam ten tournament, pak bude ještě jeden tournament. No, uvidíme. Nejsem si úplně jistý, jak to funguje. Tak, ještě máme čas tak na jeden fight, tak se do toho pustíme. Ano, kouzelník se nám ukázal. A další fireball, proč ne? Sorry, došla ti mana, chlap... No, mana. Došla ti kouzla, chlapče. Už to nepoužiješ. Zhebni. Zhebni. No tak. No, vidíš, že to jde. Jsem teď z toho byl trochu nejistý. Ale to víte, že to vyšlo. Potřebujeme hodně peněz, aby jsme mohli postavit nějaký pořádný equipy. Aby jsme trochu vydrželi. A typuju, že budeme se teďka stavit helmištu. A tak ještě jednou. Tohle nezvládneš, viď? Já jsem si zamyslel, kdybys to zvládnul, tak to uděláš. Tak, máš to, chlapče. Tak. Ježiš, to je úplně skvělá věc, ale strašně blbě se nabíjí. To vám všechno ukážu, všechno to uvidíte, nebojte se. O nic vás nepřipravím. Ale už bych teda potřeboval nějaký ten equip. Jej, to by bylo krásně mít ještě oprosat toho navíc, ale no, je to prostě strašný. Ne, dobrý, já jsem se strašně lek, že už jdeme na toho posledního. Tak, ale teď vám to můžu ukázat aspoň. Ono jde o to, že to stojí strašný many. No a já to ani neto. Já to ani neudělám. Tak to vám ani neukážu. No, určitě se to udělá spousta lidí, kteří mě budou chtět zabít. Ježíš, já už jdu tournament, sakra. Agilita, spousta agility, tak si to do mě vystřílej a pak přijď, jo? Pač mě už to nebaví. Co uděláš, až k sobě dojdu, no? Vidíš, že to jde. To jsem mě měl praštit, aby mi to vrátilo nějakou energii. Ty vůbec neděláš, na čem jsme se domluvili.
Troubo. Umři. Ach jo, no takhle, jestli z vás fanoušků někdo vyhrál někdy s Forden Zendal z dvojku, tak mi to určitě napište. Samozřejmě i na tuhle tu hru fungují jistý hacky, ale ty já jako používat nebudu. A pokud jste to někdo vyhrál bez těch hacků, tak mi určitě mi dejte vědět, protože takovýho člověka bych asi uznával normálně. Protože mě se to vážně ještě nepovedlo a nepřišel jsem na to, jak ten Agwip nastavit tak, abych ho prostě vymlátil, a vážně jsem se o to snažil strašně dlouho. A nějak zvlášť mi to nepomohlo. Tak, a to je konec, chlapče. No, to jsi pomohl. Ale když se takhle, tak takový prháček, ten by se taky hodil. No, měj se. Vypadá ti srdíčko. Tak jo, už nevím, jak dlouho natáčíme, já jsem se chvilku seknul a teď už nevím. Jdi někam, to úplně milou takovýhle voškliváky. Pardon, voškliváky, chtěl jsem říct. Lukostřelce. Tak, jak ti to pomůže, prosím tě, nedáváš skoro. Jož, on se nalije, no proč ne? Jak ti to pomohlo, když jsi takhle má portnul? Tak. A levelíme, levelíme. Ano, a teď jdeme proti ďábelskýmu ninjovi. Ha, ha, ha. To je takový ňouma. On dává strašně moc s těma hvězdicema, ale ve skutečnosti je to celkem děsný ňouma. Tak, abych to nejradši něčím vykryl, ale já nemám čím. Tak. A já už bych... To jo, já když ho takhle čáršnu, tak on doběhne až ke mně, mám takový dojem. Tak, to bude asi těžší trochu. On je odolnej. Kam jdeš? Musíš sem ke mně. On se nebojí, on je jen bloklej, divně. Tyjo, člověk. No tak si tam 10krát utíkej a přicházej, tyjo. Jako vidíte, jaký on má možnosti, když má takovýhle. No, tyjo, teď jsem si vyplýtval veškerou energii, to byla taky kravina. Trochu načerpáme, ať můžeme dávat víc rán. Tak, a teď je takhle prostě vymlátíme, co se dá dělat. Nemáme na výběr. Jo, gale dokonce, no jo, co by ne. To jsou skilly, no, když budete mít zájem, tak vám tady o tom udělám ještě jednu tu, jedno video s tím, že budu hrát třeba za kouzelníka nebo něco takového. A když to bych si schoval třeba až na ten třetí díl, protože tam je vážně o dost víc možností a taky mě to víc baví. To si všechno ukážeme. Čeká se samozřejmě v dalším díle, pokud se nestane něco nezdárného, třeba že mi vypadne internet nebo něco takového, protože no, jak jste mohli vidět, tak tu pětku jsem sice měl stáhlou, ale nejspíš to brzo odinstaluju. Tak, to jsi tuhej chlápek. No a tady si to mám všechno v prohlížeči, takže si to může hrát tam, no kdokoliv si to může hrát, kdokoliv, kdo má internet. Protože tady ta hra není nějak zvlášť náročná, takže jsem to mohl hrát i na svém wooden PC u babičky. A vždycky mě to strašně bavilo. Tak, teď se vyspímkáme. A to jsme do ránu. No. Tak se ještě vyspíme, on teďka se přijde zpátky. No tak, to si snad děláš srandu. To se na mě zařval tak, až jsem spadnul. To mi snad ani neříkej, člověče. Tak, teď tě vymlátím. Hej, já mám mlátit tebe. Ježiši. Umři už. Je to tvým osudem.
Ano, tak jsme borci, že jo, dostali jsme se do úplně novýho toho šampionátu a teď už mám takový blbej dojem, to je, že jo, vyspinkáme se. Tak a teď nastává jedna otázka, co s těma 32 tisíci udělat, jestli si pořídit nějaký pořádnej. A tak jo, tady se si koupíme. Jaký je rozdíl mezi tímhle a tímhle? Ježiši ty boho, to je dost velký rozdíl. Ale bohužel na to nemáme. Co se dá dělat? Tak, rozdíl mezi tím, co máme. Co máme? Máme štítek? Máme štítek. Tady je ten a tady je ten. A to není ze stolik. A rozhodně si postavíme. Tady je to modrý. No tady to si taky proměníme v modrý. A protože jsme se vlastně taky mohli vyměnit, ale nejdřív se zbavíme tady z toho základního a potom teda něco jak vypneme, no. A protože ono je to strašně, ale strašně drahý. To si budeme povídat, třeba ještě ty boty, a protože to jsou vážně úplně levný. A co s tím dál, no. Teď můžeme postavit, no tak si na to našetříme, když na to bude čas. Ježíš, já jsem zapomněl tu zbraň, já jsem takový koněmut. Ach jo, to nestojí moc. Kolik potřebujeme na další level? Potřebujeme 24 síly. Jej, no, to jsem si pomohl. No. Rozhodně se na to pokusíme vydělat. Teď už nám o nic nejde. A zkusíme ještě vylevelit, no. Tak, ale já už jsem teďka strašnej. Vy se na mě podívejte, on se tady panáčkuje a tady protože skáču s tou... To jsi neměl. To byla moje oblíbená košile. Viděli jste to, jak mi vypálil. Já za to nemůžu, on se za to může sám. Tak jo, se vypadá pořádně našlapaný mač. Protože máme oba dva strašně moc zbrnění. A on má teda... On by měl mít čistě teoreticky větší ránu. Samozřejmě nemá, protože já mám šílenou sílu. Tak. No, tyjo, ještě tak tři, kdyby byly. Tři, no. Jak se jmenuješ? Pudink! Pudinku, já si tě našlehám! A vůbec mi nefunguje řev. Ono se to něčím taky vylepšuje, ale já se nejsem úplně jistý čím. A taky by možná nebylo na škodu si vylepšit tu stamimu, ale já to asi prdím. Tak, to je dobrý. Ještě tak dva, prosím, prosím. A to bych si vážně pořídil tu zbraň, teda až se na ní budeme mít, tyjo, teď mě napadá. Tyjo, po dlouhé době jsem zařval a ono se něco stalo. Tak jo, zruž ho. To bylo ošklivý. Tak teď si ke mně... Dojdi si ke mně. Dobře, já se dojdu k tobě, jsi ošklivý na mě. Tak teď jakože také zničím úplně. Chudáku. Zařvat si na mě, když máš v ruce luk. No mě nedávej kritik, jinak budu naštvaný. No. Tak, teď potřebuji ještě dobrý. Snad mě to vylevelí. No nevím, kolik mám peněz. 15 tisíc. Aha. No, uvidíme, co nám z toho bylo. Ale! Teď jsem ztratil 3000. Tak to ne, pánové, to by jsme nebyli kamarádi. Jen pojďte. Tak, asečka počkám, protože jsem se zbytečně vypejtoval strašný. Energie. Tak, přestane mě furt střílet. Ještě ty mrchy nemůžou dávat kryty. Bych byl vážně naštvaný.
To je taková pěkná zbraň. A ho takhle vytřu. Ano, máme další level. Máme další level. A dostali jsme dokonce i šípy. I když... Nám je to na prd, že? Tak, 4 a takhle. Weapons Master. Jej. Tak, co, máme tu něco víc? Já bych potřeboval něco silnějšího. No, to už nepostavíme nikdy. Ale rozhodně postavíme tady tu věc. A... Teď bych se potřeboval dovyklipnout, to znamená... No, to už asi nenaberu, to bych... To nevím, co bych musel udělat, abych to nabral. No, takže já si myslím, že můžeme jít... No, možná ještě nějaký ten... Jo, no, nic nebude. Žež, já jsem zapomněl, že já si můžu equipnout tady zbraň. No, ono je to strašně drahý. Jsem se ani neuvědomil, jak je to drahý, tyjo, takhle na těch velkých zbraních už. Co se dá dělat? Jdeme na to. Je to přesně to, čeho jsem se bál. Dostali jsme se do té části, kde bojujeme proti tomu týpkovi, který mě vždycky vytírá, a je to sice ten hrdina, šampion arény. Já se omluvám, co sečka protahoval. Je to šampion arény, takže uvidíme, jak nám to půjde, no. Dej nám power fist. A sakra. Jdi pryč. Tady se přesně stane, ano. Tak já se teďka trochu na to. Ono mu to skoro nebere. Takže tu energii. Tak kdybych tohle udělal. No jak jsem skončil. Aha, no, skončil jsem. Víš, co se dá dělat, nech to, sakra. Nech to a neučíkej. No jasně, proč ne. To se ti bude strašně líbit, viď. Čekaj, se k tobě dostanu, já jsem si koupil novou zbraň. Takže teď budu šupat. A jo, má dost agility. Ale malý mozeček. Tak, kolik budu dávat? Co myslíte? No tak, ale já už potřebuju ho trefit. Za 80 normální ránu, tak to je dost slušný, to je hodně slušný. Tak bych si dovolil takhle jakože uhnout, aby on se tady zase mohl točit. Takže já jsem se toho vzdal. A to ví, že jo, zlatíčko. Toč se dál, já mám času dost. Tak. Nech toho sakra už, ale... Já prostě budu se vymlátit. On se nedá říct jinak. On mě netrefil? Má krátkou zbraň, jasný. To je on už mě zrušil equip. Dobrý. Tak, ale už skončí, chlapče. Už nemáme čas. Ano, tak tady to je podle mě úplně nejlepší útok. Tak pokračujeme dál. Já jsem kolikátý level? 9. level. Ty jsi hloupej. On je to 5. level a také se na mě vyskakuje. No nic neudělal. Já mu dám power fist, asi s ním budu chvilku hrát. Jo, co se děje, když on mi nic nedělá, proč mi nic neděláš? No vidíš, že to jde. Já se teďka počkám. Charge. No tak, udělej to už. Stejně to jednou udělám. No on je... No, to jo, on mi...
Jednou to musí být a já si počkám. Aha, no tak jako. Dobře, nepočkám si, jako prostě zničím. Jako, vidíte, jak je mezi náma silový rozdíl. Zcela jasný. No, zkrátka, teď ho takhle oškubem trošku a teď ho zničíme. Skvělá věc, super, jde nám to úplně surově. Trian pátý, ok, devátý level, no. No, dobře. To, co nesnáším úplně, pojď sem. No, nemá žádný hápka, takže mi to zase tolik nevadí. No, ještě si nalazí stanem, stamem. Já bych ho potřeboval přitáhnout, protože on má takovou agilitu, že já na jednu zařvu, aby ke mně přiběh a on je přímo u mě, na tuhle vzdálenost. No to víš jo, vyplejtvej si ty líky. Já mám čas. Kvámte si, že je to dost smutný, když takhle ho nechám do sebe střílet a on prakticky nic nedělá. Už jsi to vystřílel, chlapče? Šikulka. To jsem nechtěl udělat. No. Tak si ke mně ještě ten kruček udělej, já k tebe nepůjdu. A zruším tě. A jdu tě zrušit, kámo. Sorry. Nelíbíš se mi. To je s takovým těžkým brnění udělat něco takového. Vemte si, jaká je to dřina. Tak, kámoš. Ne, ne. Měl jste srdce někomu dát, chlapče. Tak. Nech toho. Už mě to vážně nebaví. To jsou vaše hrátky. On dává ještě méně než ten předtím. To je smutný normálně. Budeš mi to aspoň trochu ránu? Ach jo. No, tak to vidíte, teď už je to spíš jakože o tom donutit bojovníka, aby neutíkal a nebránil se. Potom je všechno asi v pohodě už. Tak, ještě krůček a útok. No, teď vlastně podrouženou ruku díky té palici, takže dosáhnu. Vytek mu mozek. Pardon. A je to tu. Tady je ten týpek. To je prostě strašně obrnej typ. A on dává děsný rány. A já vážně nevím, co s ním mám počít. Tak si to podíváme. Zkrátka celkově já mám nějakých. No. Celkově mám armoru 316. Damage kolem stovky. Nebo 80, no stovky. Hit point, jakože život je kolem, no prostě je přesně tak. Stats. Teď co máme jeho. On nemá prakticky nic. Ale má štěstí a má elíky. Zkrátka, podíváme se, jak nám to půjde. Doufám, že to nějak přežijem. Ono je to děsná korba. Ne, on do mě, vidíte, on do mě jenom řve, naštěstí. On není takový parchant, aby do mě mlátil takový ty hnusárny. Tak, jo. Teď budeme mít výhodu toho, že může mlátit porád. Oh, to teď jsem měl štěstí jak něco, že mu nevyšla s tamima. Potřebuju. Ty jo. Tak půjdem dál. Kámo, potřebuji, abys přišel blíž. On má strašně dlouhou zbraň. Co si budem povídat?
A z něj mám jakože opravdu respekt, to vám musím říct. Nic klidně dělej, já jsem strašně daleko. Tak já bych vlastně měl využít toho, že on nemá žádnou stamimu a zaútočit na něj. Tak. No a on si ji strašně rychle doplňuje, no, co si budem říkat. Dobrý. No. To se mi na něm nelíbí úplně nejvíc. Tak, teď jste mohli vidět tu jeho pravou sílu. Ono se to totiž vůbec nezdá, ale dává šílený šupy. Ten dává takovou sodu, že byste se z toho podělali. Tak, a bych teď potřeboval mu dát dvě čisté rány. Tak, krok kupředu a útok. Tak, ano, teď jste mohli vidět, jak mě vždycky porazí. Takže jo, tady s tou už dál hrát, znova hrát nebudu, protože mi to trvalo asi 35 minut. Takže pokud vážně to někdo vyhrajete, tak mi určitě dejte vědět. Když tak pošlete screen nebo něco takového. No a děkuji, že jste se podívali na moje video. Pokud se vám video líbilo, dejte like. Pokud ne, dejte dislike, popřípadě okomentujte. Co bych měl točit dál, až se mám točit další video ze Sword and Sandals, i když já vám ho asi natočím stejně. No, pokud chcete vidět další má videa, dejte odběr. A to bude asi tak všechno, co jsem vám chtěl říct. No, tak se mějte hezky a krásné svátky, lidi.